Ahoj všichni, vítám vás tady u našeho dalšího videa. Dnes si společně ukážeme, jak uděláme pejsky. Takže máme tady tohle z toho hnědého a bílého, nebo bílého s hnědými flíčky. Společně si ukážeme, jak udělat toho bílého, ale budu dávat instrukce, i kdybyste chtěli toho hnědého. Rozdíl je v tom jenom, že má delší ouška a trošku delší ocásek. Jinak se dělají úplně stejně. Tak, plus ještě vlastně ten hnědý má očička z gumiček a bílý z korálků. Takže je čistě na vás, co máte k dispozici, nebo jak budete chtít svoje zvířátka udělat. Samozřejmě i barvy jsou na vás. Hnědé gumičky máme nově i v našem sortimentu na www.imcn.cz. Tak, můžeme se dát do práce. Takže budeme potřebovat bílé gumičky, hnědé gumičky, černé na čumáček, růžovej na jazyček a my použijeme zelený obojek. Tak, jdem na to. Dále samozřejmě stav a háček. Takže začneme, že si vezmeme stav. Vezmeme si dvě gumičky a začneme nandavat. Ze středu, jo, ještě stav máme v této pozici, obloučkem k sobě. A začneme dávat od středu doprava. Můžete dávat po jedné gumičce nebo po dvou, jak ukazuji, to je čistě na vás. Ještě jednu. Tak a teď pojedeme od středu doleva. Tak teď pojedeme střední linii, takže prostředek. Zase dvě gumičky do prostředka, nebo v prostřední řadě. Takže teď byste to měli mít takto. A teď budeme ukončovat ten kruh. Takže zase si vezměte dvě gumičky a pojedeme z tohoto nástavce na tento. Můžeme dát trošku dolů. Zase dvě gumičky a zleva do středu. Tak. Tak to budeme mít připravenou hlavu. Takže tak to byste měli mít v tuhle tu chvíli. Tak, to bude naše hlava, nebo naše toho pejska. Teď si uděláme krk. Takže zase jsem vzala dvě gumičky. Natáhneme tímto směrem. A teď budeme dělat obdobně, jako jsme dělali u květinového náramku, neboli flower bracelet. A pojedeme takhle dokola, nebo dokola. Berte postupně. Takže nejdřív si vezmu jednu gumičku ze středu doprava. Na pravé straně a do středu. A to samé na druhou stranu. Ze středu doleva. Rovně. A do středu. Tak, gumičky můžeme trošku stáhnout dolů. Tak, nyní budeme zase pokračovat se dvěma gumičkama, takže vezmu si dvě gumičky. A tak, jak jsme zvyklí u toho květinového, akorát začneme v trošku jiném pořadí, začneme natahovat ze stran, neboli takhle ze stran do středu toho kroužku našeho. Takže začnu tam, kde nám končí krk, natáhnu dvě gumičky a do středu. Dám dolů. Tady na tomhle nástavci budeme mít opravdu hodně gumiček. Asi se nám úplně nepodrží udržet pořadí, tak jak jsme gumičky nandali, ale zkuste to, co maximálně to půjde, to tady udržet. Bude to pro vás potom jednodušší, až budete gumičky háčkovat, tak se nám to aspoň nespojí. Takže další pojedeme z této strany do středu. Zase mám dvě gumičky. A tak to budu hezky pokračovat dokola. Pořád jdu se dvěma gumičkama. Tady vždycky zkusím nějakým stylem stáhnout.
aby jsme aspoň trošku dodrželi to pořadí. Tak, tím to byste měli. Tak, a nyní začneme tvořit čumáček. Takže vezmu si jednu černou gumičku, háček, obmotám třikrát, aby mi tady vznikly čtyři části nebo čtyři gumičkové kroužky. Takže nasadím, 1, 2, 3, pustím, trošku gumičky srovnám, vezmu si dvě bílé gumičky, nebo barvu, jakou děláte, tohle z toho vytváříme čumáček a trošku kolem čumáčku. Vezmu si ty dvě gumičky, zaháknu a černou gumičku na ně přetáhnu. Buď můžete celý najednou, anebo hezky postupně, jako teď já. Záleží, jak se vám to povede. Tak, když máme takto hotové, tu část, kterou mám na prstu, dáme taky na ten háček. Takže chytím a zaháknu. Jo, máme tímto způsobem. Chytneme černou gumičku a narovnáme tak, aby jsme ji měli uprostřed těch bílých. Tak. Když máme takhle připravené, vezmeme si jednu bílou gumičku, zahákneme, natáhneme a celý ten čumáček přetáhneme na tu jednu bílou gumičku. Máme připraveno. Když takto máme, vezmeme si zpátky ten náš stav. Tady víme, že je hlava, tady je tělo a my ten čumáček natáhneme na tyto dva nástavce. Takže tak, jak držíme, buď můžeme vyndat z háčku nebo nandat na háčke, s háčkem. Nandáme, můžeme trošku urovnat. Tak, vidíme. Bezva. Tak, teďkon si uděláme jazyček. To vám ukážu takovou fintu. Jde vlastně o to, že si vezmeme jednu růžovou gumičku a uděláme na ní uzlík. Nejlépe někde do prostředka. Můžete zkusit takhle, že natáhnete a uděláte uzlík. Není to úplně až tak jednoduché, jak by se na první pohled mohlo zdát, anebo vám ukážu, jak se to dá ještě udělat jinak. Takže vezmeme si druhý konec nástavce, zahákneme za tento nástavec, obtočíme z této strany, zatočíme, protáhneme, chytneme, protáhneme háček krz, chytneme jenom jednu část gumičky, protáhneme nahoru, pustíme, je. No, když vám to vypadne, furt se ještě nic neděje. Chytneme zpátky to očko a vyndáme z toho nástavce. Tak. Čím se nám udělá takhle hezky vlastně očko? Nemáme to nikde protažený. Tak, když tak vám to pro jistotu ukážu ještě jednou, vezmu si tady třeba hnědou gumičku, protože nevím, jestli to bylo úplně jasně viditelné. Takže vezmu nástavec, na tento si takhle zandám, natáhnu dovnitř tu gumičku, obtočím kolem tohoto držáku, pořád držím, vezmu si háček takto odsunu obě dvě ty hnědé gumičky. Z toho, co mám tady natažené na tomto prstu, chytím jednu část té gumičky, vidíte, a protáhnu nahoru. Už můžu pustit. Tak. A jak mám nataženo, tak sundám z tohoto držáku. Tak, a jak to sundám, udělá se mi takovejhle uzlík. Můžu pustit. Jú, a mám hezkou gumičku, aniž by byla nějak stočená, protočená,
a mám uprostřed uzlík. Tak, takže doufám, že to bylo k pomoci. Takže vezmeme si zpátky náš nástavec, kde máme hlavičku a na tenhle ten střední tohoto kruhu, tady ten nástavec, nasadíme to jedno očko z toho našeho jazyčku. Ta druhá část právě bude sloužit jako jazyk. Takže natáhneme. Tak. A tak, jak nám to tady kouká nahoře, tak si ho vezmeme a protáhneme ho pod ten čumáček. Tak. A máme ho dole. Jo? Teď ho tam máme jenom tak, aby nám tam takhle nic nekoukal, ale jinak stejně potom, až budeme pejska vyndavat, tak si to ještě líp uspořádáme. Tak, to by bylo k tomuto a teď si uděláme společně očka. Máme dvě možnosti, záleží podle toho, co máte k dispozici. Pokud máte černou gumičku, nebo vybrali jste si, že chcete černé gumičky, tak potom se očka dělají úplně jednoduchým způsobem. Začínáme úplně stejně jako s tím čumáčkem. Takže vezmu si černou gumičku, natáhnu a třikrát obtočím. Raz, dva, tři. Tak. Vezmu si ještě jednu černou gumičku, zase na druhé oko, nasadím a třikrát obtočím. Raz, dva, tři. Tak. Potom si vezmu jednu bílou gumičku, nasadím na háček, natáhnu a obě černé gumičky přesunu na tu bílou. Hezky trošičku nějakým stylem hezky urovnejte. Tak. A tímto bychom měli dvě očka, které chytneme a nasadíme na tyto dva nástavce. Takže jedno, druhé. Trošku od sebe oddělíme. Tak, jo. Takže takhle potom byste měli svoje očička. Tak, ale jelikož jsem říkala, že my si uděláme z korálků, takže vy, co máte korálky, tak zase můžete postupovat jiným způsobem. Korálky můžete koupit v galantérii, jsou i specializované obchody na korálky. Například jsem byla tady v Krámku, kam dodáváme, a to je Bambulka v Teplicích, v Masarykově ulici, kdo znáte. Tam dokonce dávají pytlíček korálku zdarma, když si koupíte gumičky. Skvělý. Tak. Takže připomínám ještě jednou. Bambulka, Masarykova ulice v Teplicích, kdo znáte. Máte možnost, tak určitě můžete jít, můžete mít takovýhle očička. Tak. Takže, tohle to už známe, nebo kdo jste viděl náš náramek z korálky, tak už víte určitě, jak se co používá. No, nicméně, na ty oči používám korálky, které jsou Rokail 2.0. Ty jsou teda hodně maličký, takže není úplně, nebo je hodně složitý tu gumičku protáhnout. Jen tak bez ničeho, takže můžete použít vlasec, nebo nitku, nebo už jsem viděla, že dělali i ze zubní nití, takže jakkoliv, pokud máte doma toto, ptejte se, pokud nevíte, ptejte se maminky, babičky, tety, určitě budou znát. Vezmeme si ten korálek, navlíkneme na ten drátek, vezmeme si ještě jeden korálek, tak a tím očkem, který tady máme, protáhneme tu bílou gumičku. Stačí nám protáhnout jenom kousek. Tak, zhruba něco takového. Ještě trošičku. Tak. A teďkon jenom uděláme to, že ty korálky protáhneme. Můžeme hezky jednu po druhým. Tam máme jednu, jeden korálek, ještě druhý. Tak, máme i druhý. Jo, takže kdo máte černý gumičky, máte tak, nebo můžete i korálky, tak jako máme my teďkon. A úplně stejným způsobem nasadíme na tyto dva nástavce. Tak, korálky trošku oddělíme.
A jak máme tu gumičku, která nám drží ty korálky, tak ji posuneme tady za tenhle ten držák. Tak, by se nám očka nerozjeli. Jo? Takže tímto způsobem bychom měli. Jenom jsme tu gumičku vzali a přetáhli přes tenhle nástavec. Tak. Pokud jste třeba doteďko měli dilema, který z těch pejsků vlastně chcete dělat, tak teď už je potřeba se opravdu rozhodnout. Jelikož jdeme na ouška, který, jak jsme si říkali, u každého z těch pejsků je jiný, a ještě znova ukážu. My budeme dělat toho bílého jako prvního, ten má ty ouška teda kratší a tenhle ten má takový trošku plandáčky, delší ouška, jo? Takže začneme nejdřív tím bílým pejskem. Takže vezmeme si tu část toho nástavce, na kterém nepracujeme. Jak vidíme, obloučky nám vedou doleva. A natáhneme jednu gumičku. Potom si vezmeme tři gumičky. Natáhneme. Tak. A následně můžeme třeba, jak máme tady, mu udělat špičku hnědou. Takže si vezmeme hnědou gumičku. Zkuste ji dobře natáhnout. Měla by to být ta opravdu hodně pevná gumička, protože když uděláme jenom tři obrátky, tak je to docela málo. Je potřeba, aby jsme udělali aspoň čtvery. Takže vezmu si, udělám křížek. A to už mám jakoby jednu část, takže jedna gumička, třetí, čtvrtá. Jo, když to takhle mám, chytnu na háček a natáhnu na tenhle ten poslední. Jo, takže mám jednu gumičku, tři normálně natažené a tady mám jednu gumičku, ale mám z ní udělaný čtyři očka. Tak, a to samý udělám ještě jednou, pejsek má dvě ouška. Takže si vezmu třeba jednu bílou. Tady zase můžeme udělat střední část hnědou, takže si vezmu tři hnědé gumičky. Jeden, dva, tři. A zase tu špičku můžu dát třeba bílou, takže si vezmu bílou gumičku a zase to samý. Natáhnu a udělám jeden, dva, tři. Takže mi vznikne čtyřgumička z jedné gumičky. Chytnu a nasadím. Tak a teď klasický způsob, tak jak to známe, odháčkujeme. Takže jdu dovnitř té bílé gumičky nebo té čtyřgumičky, co jí máte, chytnu všechny tři hnědé nebo bílé, zrovna tak, jak zrovna jste si to tam umístili. Přehodím zpátky. Tady zase jdu úplně pod všechny hnědé, chytnu bílou gumičku, vytáhnu a přehodím. Tak, to samé udělám tady. Takže jdu pod tu čtyřgumičku hnědou, chytím všechny tři bílé gumičky, natáhnu, opatrně vyháknu, upevním a to samé tady. Zase úplně dovnitř těch bílých, chytnu tu jednu a zaháknu zpátky. Tak, když to mám, vezmu si jednu tady na háček, takže chytím, vyháknu, můžu vyháknout i ty ostatní. Vidíte, že nám vzniknul jakýsi řetízek. Vezmu si tady pejska hlavičku a budeme nasazovat na tyhle ty dva nástavce. Každý ouško. Takže chytnu a nasadím. Mám jedno ouško upevněné, to samé udělám tady, takže zase si vezmu, odháknu, opatrně, aby se nám neroztrhly a nasadím na tento nástavec. Tak, máme nasazeno. Tak, a teď ukážu, jak udělat pejska pro toho hnědého, co má delší ty ouška. Takže vezmu jednu gumičku, následně vezmu tři hnědé gumičky, nasadíme,
Ještě jednou 3 hnědé gumičky. Zase pokračuju. Teď vezmu 2 hnědé. Tak, teď si zase vezmu tu jednu gumičku. Pořádně natáhnu, zase se z ní budu snažit udělat 4 gumičku. Takže jednou, po druhý, po třetí. Stáhnu, nasadím. Tak. A zase budu pokračovat úplně to samé. Takže odtáhnu hnědou 4 gumičku. Tady se nám to bude špatně poznávat, ale nicméně jde o to, abyste vždycky odsunuli tu 4 gumičku, kterou máte, a naberete ty spodní 2 hnědé gumičky. Opatrně vyháknete a zaháknete dopředu. Tak. Tady zase nabereme ty 3 hnědé gumičky, které tady máme, nemusíme nic odstraňovat, a zahákneme o 1 dopředu. Všech to docela hodně, tak pozor, ať vám nějaká nevylítne. Tak. A zase to samý. Chytnu 3 gumičky, vyháknu, zaháknu o 1 dopředu. Tak. 1, vyháknu, zaháknu. Tak, když máte takto připraveno, zase stejný princip. Chytím na háček tuto stranu, vyháknu, opatrně vyháknu i ty ostatní. Můžeme trošku srovnat. Tak. No. A máme takovýhle uško, takže zase potom, až byste dávali pejska, stejný princip. Tady ty 2 gumičky zaháknete za tyhle ty nástavce a máte dlouhý uška. Jo, takže to bychom měli k tomu hnědému. A můžeme se pustit do ocásku. Takže na ocásek obdobně jako ty ouška uděláme tak, že vezmeme si 2 gumičky nebo uděláme si na nějaký krajní. Natáhneme ještě 2 gumičky. Teď si můžeme udělat zase 2 gumičky, vezmeme třeba zase bílou barvu. Takže jsme udělali hnědou, hnědou, bílou. A konec toho ocásku by mohl mít zase hnědej. Tohle je kratší ocásek, že vlastně máte takhle 3 dvojgumičky. Pokud byste chtěli dlouhej, můžete udělat o 1 dvojgumičku ještě navíc. To bylo potom u toho hnědého pejska, takže nic složitýho. A zakončovat budeme oba ocásky stejně. Zase si vezmeme tu jednu gumičku, pořádně ji natáhneme a uděláme zase 4 gumičku. Takže jednou, dvakrát, třikrát protočíme, nabereme na háček a natáhneme na ten bílej konec. Můžeme pustit. Jo, takže máme zase připraveno. A zase stejně jako předtím, odhrneme hnědou 4 gumičku, chytneme bílou, opatrně vytáhneme, dáme o 1 dopředu, zase chytneme hnědou gumičku zevnitř, opatrně vytáhneme, zahákneme a ještě jednou zevnitř spodní hnědou a zahákneme. Tak, takže máme zase úplně klasický vzor, na jaký jsme zvyklí. Takhle byste to měli mít. Takže zase zevnitř vezmeme, nabereme ty hnědý gumičky, vytáhneme z nástavce. No, máme parádní ocásek. Tak, vezmeme si toho pejska a vezmeme si tenhle ten držák, který je úplně poslední. Opatrně naberete ty 2 gumičky, které máte, které jste natáhli mezi těmahle 2 držákama, vyháknete a ten ocásek na ně nasadíte.
Až budete mít nasazeno ty dvě gumičky, zase vrátíte zpátky na ten samý nástavec, kde jste je vzali. Jo, takže potom nám tam takhle hezky ten ocásek drží. Aby nám tam nepřekážel, když budeme gumičkovat, chytneme si ty dvě gumičky, které máte tady, trošku jenom odsuneme do strany, ocásek tam zandáme. Tak, můžeme pustit. Tak, když máme takto připraveno, budeme teď chvilku háčkovat. A to budeme dělat přesně tohle z to tělíčko. Takže tak, jak jsme zvyklí z toho floweringu, uděláme, že budeme vyndávat gumičky z této strany. Takže, nebo z tohoto držáku. Takže pokusíme se stáhnout z tohoto držáku ty gumičky, co nejvíce to půjde. Uděláme si trojgumičku. Takže vezmeme jednu, uděláme křížek, chytíme, ještě jeden křížek zachytíme. Tak jak jsme předtím dělali čtyřgumičky, tak máme troj. Chytneme do háčku a dáme právě na tenhle prostřední držák. Jo, takže měli byste mít takto. Tak a teď jakým způsobem pojedeme? Jelikož, jak jsem říkala, to pořadí není úplně přesné, protože tady těch gumiček je opravdu hodně. Takže po každý se budeme snažit dostat pod tuhle trojgumičku v tomto držáku a jako první budeme vyndavat tuhle tu, ještě to natočím, tady je ocásek, tady je krk, abyste věděli, v jaké jsme pozici, a budeme vyndavat tyhle ty gumičky, které jsou úplně nejvrchnější. Takže strčím háček do středového držáku, odstrčím trojgumičku, tak vidíme, naberu tyhle ty dvě gumičky z tohoto nástavce, chytím je, opatrně protáhnu, vytáhnu a vrátím je na ten nástavec, odkud přišly. Že vždycky ty gumičky jsou, se vracejí na ten nástavec, odkud jsme je natáhli, a potom to udělá takovouhle slzičku. Tak, další, který tam jsou v pořadí, jsou tyhle sty. Takže jedeme jakoby proti směru hodinovým ručičkám. Ručiček. Takže zase ze středu odtáhnu trojgumičku, naberu ty dvě gumičky z tohohle, z toho nástavce, opatrně vytáhnu. I vidíte, že se mi hejbou, že jsem je opravdu uvolnila dobře, takže stejně byste to tam měli tak mít i vy. A zaháknu na tenhle nástavec. Tak. Teďkon tam máme ocásek, takže zase dovnitř. Chytím, vytáhnu, zatáhnu. Tak, doufám, že to vidíte dobře. Zase jdu dovnitř, teďkon už to bude trošku líp vidět. A teď si půjdu tady pro tyhle ty dvě gumičky. Takže dovnitř ty trojgumičky, chytím ty dvě gumičky, vytáhnu, zase vidíte, že jsme chytli správně. Zandám. Tak. Další, zase dvě. Zandám a teď už jsou tu poslední. Z této strany. Takže vždycky vám to musí udělat takovýhle sluníčko, aby na tomhle tom nástavci nezůstala žádná gumička. Tak. Když to takto máme hotové, půjdeme na nožičky. Takže, ještě když ukážu zase toho pejska, takže my jsme vždycky udělali, že, ač je to bílej pejsek, tak má nožičky hnědý a ty úplný konce má bílý. Takže je na vás, jak budete chtít, jestli budete chtít stejně barevnýho nebo zase jinak. Tak, nicméně, teď si uděláme přední nožičky. Takže vezmu si jednu bílou gumičku, natáhnu, zase tady jedno kamkoliv. Potom si vezmu dvě gumičky hnědý, natáhnu. Tak, teď si vezmu jednu bílou gumičku a udělám z ní zase čtyřgumičku. Já ještě ukážu ten rozdíl. Tady máme čtyřgumičky a vidíme, že ty nožky nám drží opravdu hezky u sebe. Když to prvního pejska, kterýho jsem dělala, jsem zkoušela tohle z toho hnědýho. A tam vidíte, že ty gumičky mám jako trojgumičku. A potom může se stát, že budou takhle
jakoby, no nebudou ucelený, nebudou to držet hezky pohromadě, takže je lepší opravdu se snažit udělat tu čtyřgumičku. Jo, tak je to hezký, ale ta čtyřgumička přece jenom drží to lépe při sobě. Takže vezmu si v mém případě bílou gumičku, to se trošku properu, pokud ale nemáte moc pevný gumičky, radši dělejte troj. Udělám křížek, druhej, třetí, chytím na háček a dám tady za tuhle s tu hnědou. Tak, to samé si udělám ještě jednou, takže si dám jednu bílou gumičku, dvě hnědý, to se bychom to neměli moc protočený. Teď si vezmu jednu bílou, pořádně natáhnu, dám jeden křížek, druhý, třetí, takže mi vznikne ta čtyřgumička, chytím a dám tady za tu hnědou. Tak a teď už budeme háčkovat. Takže odstrčím bílou zevnitř, takhle odstrčím, ještě jednou ukážu. Do tunýlku dám háček, odstrčím bílou čtyřgumičku, chytím dvě hnědý gumičky, opatrně vytáhnu, podobně jako jsme dělali ty ouška, zaháknu, tak, tady si zase chytím zevnitř tu bílou, vyháknu a zaháknu, to samý uděláme tady. Zevnitř odstrčím bílou čtyřgumičku, můžete si ty hnědý dát takhle třeba níž, abyste k ním líp mohli. Chytím dvě hnědý gumičky, vytáhnu, zaháknu dopředu. Odsud vezmu bílou gumičku, vyháknu, zaháknu. Tak, teďkon. Vyndáme si postupně a jelikož to jsou přední nožičky, budeme dávat jednu sem, druhou sem. Takže vyndám nejdřív jednu, že si tam dám háček dovnitř. A odháknu. Můžem trošku narovnat. Dobrý. Tak. Tady na tomhle nástavci sundám ty gumičky trošku dolů. A přidám pacičku. Tak, to samý tady. Takže tady zase dám dovnitř háček. Vyndám z nástavce. Trošku popotáhnu, aby se mi gumičky srovnaly. Tak. A dáme sem na tento nástavec. Tak. Protože zadní nožky bývají trošku pevnější, tak tam je uděláme následovným způsobem. Takže zase dám si jednu bílou, ale místo dvou hnědých gumiček dáme tři. Tak. A zase vezmeme bílou gumičku, děláme čtyřgumičku. Jeden, dva, tři. Chytím na háček. Zaháknu. To samé všechno celé ještě jednou. Takže jednu bílou. Tři hnědé. Potom si vezmu bílou gumičku a udělám z ní čtyřgumičku. Dva, tři, na háček, na hnědou. Zase chytím a za gumičku, že odstrčím bílou gumičku, chytím tři hnědé, opatrně vyháknu, zaháknu dopředu. Tady zase chytnu ze spoda jednu bílou gumičku, vyháknu, zaháknu. To samé tady. Odstrčím bílé, naberu hnědé, vyháknu, zaháknu, naberu bílou, vyháknu, zaháknu. Tak,
Tyhle ty dvě zadní nožky budeme dávat na tyhle ty 12, takže si na nich můžeme ty gumičky posunout dolů. Odhákneme opatrně, aby se nám nějaká nepřetrhla. Srovnáme gumičky a zahákneme. Tak, to samé tady. Chytíme, opatrně vyhákneme, srovnáme gumičky a zahákneme. Tak. Tak, když máme nožičky všechny připravené, vrátíme se zase ke vzoru, jako máme u toho květinového náramku. Takže budeme pokračovat u tohoto držáku, kde když se takhle podíváme, tak je to dobře vidět, máme tady 4 gumičky, které nám drží ten ocásek, potom máme tady jednu postraní, nebo pravou postraní a levou postraní. Když se podíváme blíž, tak vidíme, že dole je ta levá, výš je ta pravá. Takže budeme pokračovat touhle s tou doprava. Takže dovnitř v tunýlku odstraním, nebo dám si na stranu tyhle ty gumičky, které tam mám, a chytím právě tuhle tu pravou. Vidíte? Opatrně vyháknu a zaháknu doprava. Tak. A teď za sebou pokračovat. Vždycky budeme protahovat ty gumičky, které jsou úplně nejspodnější. Takže vy se musíte háčkem dostat úplně krz všechny, které tady máte, tyhle z ty horní, a dostat se až úplně k téhle z té gumičce. Takže dovnitř všechny tyhle odháknu, vezmu si tu jednu jedinou, vyháknu, zaháknu o jednu dopředu. Tak, patrně, aby se nám nepřetrhla. A to samé zase tady. Zase půjdu dovnitř a zase vezmu tu, kterou mám tady. Jú, zase z téhle, z té strany. Takže dovnitř. Odtáhnu, zaháknu tu úplně poslední, trošičku ji takhle vytáhnu. Odháknu a dám ji sem do prostředka. Tak. A to samé teď uděláme zase ze středu po té levé straně. Takže můžeme si vždycky ty gumičky dát tady trošku z těch nástavců níž, aby se nám tam dobře zandavaly. Takže zase jdu dovnitř, tyhle ty odsunu, naberu tu nejspodnější gumičku, opatrně vytáhnu, zaháknu sem. Tady zase z téhle z té strany zase budeme nabírat tuhle tu nejspodnější gumičku. Takže tyhle ty můžeme trošku vytáhnout, aby to bylo jasné. Takže dovnitř do tunýlku, naberu spodní gumičku, trošku ji takhle vytáhnu, odháknu a zaháknu o jednu dopředu. Tady zase půjdeme tady poté, takže zase si ji můžeme dát trošku níž, tyhle ty ostatní trošku vejš, aby to bylo jasný. Dovnitř, vytáhnu, odháknu a zaháknu. Tak, jo, takže máme, když se na to podíváme, zase stejný vzor, jako jsme měli u květinového náramku. Tak, a budeme pokračovat úplně stejně. Takže zase v tomhle tom musím otáhnout všechny gumičky a nabrat tyhle ty dvě spodní. Takže dovnitř. Zaháknu ty nejspodnější. Takhle si je protáhnu, vyháknu, zaháknu o jednu dopředu. Tak, a zase jsme se dostali sem. Tady se musíme podívat, který jsou ty nejvejš. Nejvejš gumičky jsou ty, které máme napravo, následně jsou ty, co jsou nalevo, a potom je ten, který nám vede tady z čumáčku. Takže zase naberu ty dvě, které tam jsou nejvrchnější, jak už jsme si říkali, tady z té pravé strany. Vyháknu a vrátím je o tamtať, kde přišly. A rovnou budu pokračovat, takže si zase odsunu ty, který mám tam na vrchu. Vytáhnu tyhle ty dvě spodní, které tam mám. A zaháknu dopředu takhle přes ouško.
tady zase dovnitř, aby jsem nabrala tyhle ty dvě nejspodnější. Když je mám, opatrně vyháknu a zaháknu na prostředek. Tak, vrátím se zpátky sem a udělám to samé pro levou stranu. Takže naberu tady odsaď zevnitř, naberu tyhle ty dvě bílé gumičky. Vidíte, že si můžu třeba pomoct i tím, že je takhle sčapnu ze strany. Vyháknu a zaháknu doleva. Tak, tady zase musím nabrat tyhle ty dvě gumičky. Takže zase dovnitř do tunýlku odsunu všechny tak, aby jsem mohla nabrat ty dvě nejspodnější, protáhnu, vyháknu, zaháknu tam, co mám ouško. Tady zase musím nabrat tyhle ty dvě úplně nejspodnější, můžete si takhle pomoct, že si to vždycky odsunete. Dovnitř do tunýlku odsunu, zaháknu dvě nejspodnější, vyháknu a zaháknu na střed. Tak. A ještě jednou se sem musíme vrátit, protože tady máme ještě jedny gumičky, takže ty, které nám tam ty dvoje zbyly, ty jsou dopředu, takže natáhneme přes čumáček. Ten můžeme povytáhnout. Tak. Tady zase musíme až úplně dolů, aby jsme si vzali tyhle ty dvě bílé. Takže odsunete i tu růžovou gumičku. Já nevím, jestli to tam je trošku vidět. Jo, musí být dvě a musí to být přesně ty, který máte tady. A zaháknu zase do středu. Tak. Takhle by to mělo vypadat. Bá to trošku jak nějaký míša. Tak, tady si je dám všechny dohromady. Vidíte, že tady na tom držáku je opravdu mraky gumiček. Takže tam to teď zahákneme. Tak, jak už známe i z minula, dám háček úplně krz všechny gumičky. Můžete si to ještě zkontrolovat, kdyby náhodou všechny nebyly. Bylo by to špatný, protože mohlo by se vám to celý komplet rozdělat, což byste určitě nechtěli. Takže, když mám háček krz všechny gumičky z toho držáku, zaháknu bílou gumičku jinou a protáhnu. Tak, když mám protaženo, zaháknu i to, co mám na prstu. Tak. Takže oddělím, abyste to lépe viděli. Teď tuhle z tu gumičku, kterou mám blíž k pravé ruce nebo napravo, tak ji vezmu a takhle ji přetáhnu a pustím. A můžeme utáhnout. Neutahujte tak, aby se vám to zase přetrhlo, ale tak, abyste viděli, že to tady drží pevně u sebe. Můžeme pustit. Tak. A když už takhle pouštíme, vidíte, že nám zbylo docela i dost bílých gumiček, takže není tady zas až tak velká spotřeba. Takže když máme už všechno zaháčkovaný, ještě si to jednou pořádně zkontrolujte, že opravdu žádná gumička není vynechaná, tak už budeme sundavat. Tady doporučím, aby jsme opravdu vzali radši háčkem, protože, jak už jsme si řekli několikrát, těch gumiček je tam opravdu hodně. Tak, aby se nestalo, že by nám to z toho vylítlo. Tak. Nebo vylítlo, že by se nám třeba přetrhla nějaká gumička. Takže, teď si pejska vyndáme. Vidíme, že vůbec nemá tvar pejska, že to je tak všechno možný. Jemný pejsek. Takže pořádně uděláme, že si všechno protáhneme. Čumáček vyndáme, očka protáhneme, jazyček. Takže, tady máte čumáček. Tady nám kouká takhle z druhé strany. Takže my uděláme to, že si to pořádně napneme. A tady, kde je ta skulinka, tak si ten jazyček takhle hezky protáhneme. Vytáhneme ještě očička pořádně. Jedno. Druhý. Vytáhneme ouška.
No, číná mít obličej. Tak, pořádně protáhněte i nožky, aby byly tam, kde mají být. Tak, aby měl hlavičku nahoru, trošku si toho pejska natáhněte. Protáhnete háček takhle krsty čtyři gumičky. A takhle je hezky vytáhnete. Jo, a on vám potom tak trošičku jako zakloní tu hlavičku dozadu. Tak. Tak. Pokud nechcete pejska používat jako přívěšek, k čemuž by sloužila tahle ta gumička, uděláte to se to, že si tu hlavu otočíte z druhé strany. Pod nějaký náhodný gumičky dáte háček, zandáte tu gumičku a tu gumičku protáhnete právě těma gumičkama, kterýma jste tam zajeli, pod který jste zajeli. A gumičku takhle stáhnete do zádu, takže potom už nebude vidět, můžete i třeba několikrát. Takže, když máme takhle z pejska, ještě jsme si říkali, že mu vlastně dáme obojek, takže já tu mám zelenou gumičku pro něj přichystanou. Tak, co se nám povedl? Takže vezmu si tu zelenou gumičku, udělám osmičku, dám na prsty, pořádně natáhnu a protáhnu mu takhle hlavu. Tak. Můžete si vzít háček a trošku to urovnat, aby ho neměl tak překroucený. Tak. No, a máme pejska. Takže doufám, že se vám taky takhle pěkně povedl, jako mě, tady má ještě ocásek. No a budu se těšit zase příště, určitě pošlete fotku, jak se vám povedl. Doufám, že jste si video dneska užili. Přeji hezký den a těším se zase příště. Ahoj!